Zkrať prosím mé utrpení, pane, pronesla Bezouška. Nemohu, brečel Lucián. Mám velké bolesti, pane, pomoz mi na druhý břeh, budu ti vděčná. Jak to mám udělat, Bezouško? Štkal Lucián. Pošeptej mi do ouška, mám tě rád. Tvůj čas však nadešel, pane. Ne, mám tě rád. Dovol mi odejít, pane. Tvůj čas nadešel. Lucián seděl u Bezoušky a ta umřela. Její oči se zakalily. Z pootevřených úst ji vyšel dech, se kterým odešla i její duše. Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u Siderického kompasu na měsíc prosinec a leden. A musím říct, že tak, jak tvořím tenhle Siderický kompas, tak si říkám, o můj bože, jak ten rok rychle utekl. A mně vlastně zbývá teď ještě do konce roku natočit několik málo, no, je to relativní pojem, několik málo videí, než bude vlastně má prosincová YouTube dovolená, která začíná 15. prosince a trvá cirka někdy do toho 15. ledna. No, pro mě je to vždycky takové ohlédnutí zpátky, ten poslední Siderický kompas za tím uplynulým rokem. No a když jsem šel točit tato videa, která se budete dívat, tak mě překvapilo, že vlastně se nejčastěji opakoval Konoziel. A Konoziel tady jde jako takový posvátný průvodce pro nás všechny, byť u jednotlivých výkladů jste se mohli setkat samozřejmě s jinými anděli Hvězdného Avalonu. Řekněme, že Konoziel je spojený s měsícem duben podle andělského kalendáře. Pokud byste vstoupili třeba do mého online semináře Rok s anděli, tak Konoziel je spojený s dubnem. A je docela dost možné, že zárodky situací, které se budou dít už během těchto Vánoc, budou mít své řešení až někdy vlastně na tom jaře, tak tam zkuste mít větší trpělivost s tím, jak se situace vyvíjejí. Než se pustíme do jednotlivých výkladů, tak mi dovolte sdělit jednu věc, která se týká tohoto YouTube kanálu. Pokud cítíte, že vám tento YouTube kanál v průběhu roku nějakým způsobem pomohl, pomohl vám ve vašem uvědomění, pomohl vám udělat nějaké změny v životě, a pokud cítíte, že byste chtěli poděkovat za toto uvědomění, prosím využijte mého programu Patron, jednorázová podpora, na který dostanete odkaz tady v popisku videa. A to, co jsem chtěl sdělit, je, že pokud by se objevil někdo, kdo přispěje částkou 1000 korun na tento YouTube kanál, tak mu od 15. ledna příštího roku spustím Rok se špalíčky, což je roční online seminář, a abyste si udělali obrázek, o jaký roční online seminář se jedná, tak vám na něj dám taky do popisku videa odkaz, abyste se podívali, jestli třeba by nestálo za to do něj vstoupit,
když je vám teď k dispozici za vlastně nižší částku než obvykle. Já to tenhle ten rok nechávám vlastně plynout, já mám některé své trvalé podpory, kterým bych chtěl, trvalé patrony, kterým bych chtěl tímto poděkovat moc krát za jejich trvalou přízeň. A pak je tu ještě jedna věc, a to, že jsem vydal knihu. Ta kniha se jmenuje Lucián z deštného pralesa Feklespír. A já si říkám, když tenhle ten sidelický kompas je vlastně publikovaný před koncem roku, pokud zvažujete nějaký vánoční dáreček, možná byste mohli mrknout na tuhle tu knížku. V popisku videa taky naleznete odkaz na Amazon, kde se dá objednat. No a to je tak asi vše. A co se týká Konoziela, tak mi přijde, že u něj bylo nejdůležitější částí toho poselství to časové zařazení. Že když jsem se ladil pak už na jeho poselství, které tam vlastně viselo, které se týkalo nějaké pravdy a nějakých vnitřních cizopasníků, kteří chtějí navazovat nějaké koalice a kout pikle, tak to necítím jako, že by to sedělo ke všem. Takže to časové zařazení k němu mi přijde, že platí pro nás všechny cirka stejně. Ať už to bude, že Konoziel se projeví u někoho v březnu, u někoho v dubnu, u někoho v květnu. Cítím, že tam je nějaký zkrátka odklad, se kterým máme počítat. Tak jo? A teď už si užijte svůj výklad. Bíci, milí zrozenci od 14. května do 19. června dle inekválního siderického zvěrokruhu. Já vás zdravím, vítám vás u vašeho čtení. No a já si teď budu chvíli míchat karty, budu se na vás ladit a mrkneme se na to, co vás čeká v prosinci a v lednu. Takže bíci. No dobře. Asi chtějí navrch. Já se směju, protože láska a peníze tady stojí takhle vedle sebe. To mi přijde jako takový typický bíčí téma. Tak, jako spodní kartu máme čtyřku kalichů, což je čekání na nějakou příležitost. Je to téma pro ty nadcházející dva měsíce, prosinec a leden. Takže je tady čekání na nějakou příležitost a zároveň během té doby je tu taková meditace, poklid, léčení, očista. Jo, že to je takový období obnovení vnitřních zdrojů. Ten pan Rohlíček tady čeká na to, až se naplní ty poslední tři kalichy, jo, z jeho rezervoáru, tou božskou manou z toho stromu. Takže vlastně on pod tím samým sedí, protože jednak musí, než mu někdo doleje benzín, a jednak protože stejně není nic lepšího, co by dělal. Jo? Proč by dělal nějakou věc, která nemá smysl, když počká na tu příležitost. Velmi zajímavé, co tady vidím, je karta císařovny, jako karta matky. A teď, pokud jste žena, může to být jednak vaše matka a také to, že se stanete matkou, anebo budete svobodnou matkou. A teď to tady
je celé o penězích, o lásce a o cestách. Já bych si dal pozor na nějaký výdaj, zbytečný výdaj. Ve smyslu, no, tak prostě pojedu na Vánoce na dovolenou, a tam se sklidním, užiju si. Něco jako, že můžete velmi lehce překročit nějaké své možnosti a dostat se do nepříznivé finanční situace. Zároveň mi chodí, že matka může chtít vyrazit klín klínem. Jo? Jakože se jí nepodaří to, co bylo v jejím záměru. Tak, jako ústřední kartu tu máme esoholí, což je neuvěřitelné množství práce, když uvážíme to, že je konec roku a začátek nového. Je tu velká touha začít něco nového a třeba novou práci, nebo otevřít si nějaký nový podnik, nebo je tu nový projekt, nebo máte tu nové myšlenky na to, jak něco udělat. Pak je velmi zajímavé spojení těle z těch jako tří S, jako kdo to má ve výkladu, přátelé. Eso kalichů, eso mincí, eso holí. Jako, já nevím proč, ale mám dojem, že budete mít hodně práce, hodně peněz a hodně lásky. Takhle jako jednoduše. A je to do té čtveřice spojené s kartou soudu, což je karta očisty, stejně jako je tohle. Takže vy vlastně, jako kdybyste prošli nějakou velkou očistou a teď do toho prázdného, přesně do těch tří prázdných kalichů, přijde eso kalichů, přijde eso mincí a přijde eso holí. Takže já nechci nadržovat bíkům, protože jsem sám bík, ale tohleto vypadá velmi jako exkluzivně. Jako opravdu hodně, velmi exkluzivně. Jsou tady kratší výjížďky z domu, anebo také návštěvy do domu. Návštěvy do domu a pokud návštěva, tak je tady král mincí. Někdo, kdo je finančně zdatný, protože je to obecný výklad, může to být muž, může to být žena. Zároveň, no je tady, musím říct, taky poměrně dost lidí, z ničeho nic. Mi přijde, že tady je dost lidí, jako po těch tichých výkladech předchozích znamení, kde jsem jako moc lidí neviděl, tak teď tady jako těch lidí je dost. Máme tady krále holí a královnu kalichů. Král holí, který se s někým rozešel, a královna kalichů, která touží vstoupit do nějakého vztahu. Tyhle ty dvě karty, to je zajímavé, že jsou taky pod sebou, protože tahle ta představuje rozchod a tahle představuje svatbu. A teď tady máme tyhle z toho krále kalichů a královnu kalichů a já se ptám, jako tyhle dva se už někdy setkali, už se někdy spolu rozešli a teď se mají znovu jako spolu vzít, nebo co? Je docela dost možné, že se vám do života vrátí nějaká stará láska. Soud, který má číslo 20, může představovat klidně 20 roků stará, jo? Pokud jste vyšší ročník. Nebo věž, 16 roků. Takže někdo se vám tady může vmést do života, jako ze té minulosti. No, a pozor, když to takhle vezmeme, je tady král holí, rozchod král mincí, může to být stejnopohlavní pár, který se tu rozešel. Je tu jeden, který je vyšachovaný, nebo byl vyšachovaný ze hry, byla tady snaha zvítězit a je tady královna kalichu, která jako jde v ústrety tomu muži. V každém případě, protože to máme ten obecný výklad, nebudu to vztahovat na ženu, muže, je tady zkrátka informace o nějakém rozchodu a o nějakém shledání po delší době. A i kdyby to nebylo tak, že to je někdo z dávné minulosti, tak v každém případě, když si to vezmete, tak budete vysoce jako uspokojeni. Vysoce uspokojeni.
Pak mi tady ještě chodí, je potřeba dávat hodně lásky matce. Hodně peněz matce. Jo, aby nestrádala. Ještě ta informace. Ještě koukám, co kde vidím. Ještě tady mi trošičku chodí nějaké věci, jako nejistoty, které řešíte kolem bydlení. Jo. Ale přijde mi, že se to pořeší, že nemusíte mít strach. Dobře, já nechám ty karty být, odpoutám se od nich a podíváme se na... shrnující nebo rozšiřující kartu. Ikamáš. To mě překvapuje, protože Ikamáš je rozpuštění velkého zármutku. Nebo překvapuje. Ono vlastně de facto, když si to vezmete, od tohohle se očistíte. A tohle jako místo toho přijde. Že vlastně ten Ikamáš je nějaká jako vaše neúspěšná minulost, něco, co je spojeno se smutkem, který nemusí být na vědomý úrovni, jo, může to být ve fyzickém těle, jako oslabené ledviny třeba, jo. Může to být nějaký smutek, který se snažíte zastřít svojí pracovitostí, to mám taky tak, takže jako to znám. A v každém případě ten Ikamáš mě tady říká, že tohleto, že to jako znáte. Co je pro tebe nepřijatelné? Dívej se skrze temnotu. Oni tyhle ty dvě karty nejsou zrovna moc světlý, že jo? Uvědom si klíčení bytostného já. Prociťuj svůj žál, starosti a pod ochranou Ikamáše prodýchej svůj stín. Srdce radosti rozpouští vleklý zármutek. Světlo, oheň, vášeň, sex. Sex máme vlastně uprostřed. Máme tady esoholí, což je hodně silná jakoby sexuální energie. Chtělo by se říct, že to esoholí proniká tady tou branou a oplodňuje ta sexuální energie finanční sféru, jakože vám pomáhá naplňovat svoje cíle. Kdyby tady byl kalich, tak je to vyloženě proniknutí lingamu do jolní. A ten sex je tady jako rozmíchávač toho světla a ohně, který pomáhá rozpouštět tu tmu a to, co je nepřijatelný. No... to bude asi hodně zajímavý proces s tím Ikamášem, myslím, jo? Že ty karty byly velmi jako dobré. Velmi dobré. A tohle se tomu asi tedy předcházelo nebo předchází, aspoň ten dojem mám. Tak to bude fajn, když to konečně schodíte z toho hrbu, když se od toho očistíte a teď místo toho přijde všechno tohle krásný a světlý. A tak si to prostě jenom užívejte, jako užívejte si to plnými doušky, já vám budu přát. To trvá co nejdíl. No a my se uvidíme v únorovém měsíčním sidarickém čtení a nebo v prosincovém tarotskopu na další rok. No? Tak jo, mějte se fajn, bíčci. Pa, pa.